od nejmenšího. Ten oheň, ne? Od nejmenšího. Víš, když to nepůjde. To musí jít. Ještě by to nezapadlo tam to druhé. Malý dáš, vole. Malý dáš. Tak ten za hovno. Jde na tu druhou. Už mi zapík, já zapálím tu. Tu kouli. Jo no, tam aspoň snad zápal určitě. Piče. Zdar. Jo, tady už se buří. Jak z kanonády, vidím. Hej, ještě 5. Teďka byla první, ty jsi kde? Teď ten oheň. Jo, Tady to? no. Ty jsi doma. Zapal to. Můžeme? Pojď si, máš oheň? Mám. Tak aspoň před barák, chlapče. No, jo, tam dozadu. Jo, Radošku. No, tak pojď, ještě bude jedna fontánka a 5 hlavních gulí. Ty vole, hej. Právě to není, to úplně Drákulu. Počkej si na Drákulu. Ty piče, to dělám, ty. Já to nemám nervy, kluci. Jak to, že to nehoří, kurvaši? Co je? To židot, ještě, to židne se jak klec, chlapče, ne? Jaký židovský To zapalovač. chce zapalovač lepší, vole, no. Pič, mrznou ruky, chlapče. Že ty jsi měl, kdo měl tam ten cvakací? Já mezi tím nabiju další kanonádu asi. Počkej, bacha, jede to, hoši. Bacha. Bacha, hoši. Dobře, no. A dobrá salva. Kolik je tam bylo střel napsaný? Tak to asi 70 nebylo, že? Jak píšou. Jo, Jakýho je, vole, za pusta. Tady rozmotám jednu. Počkej. Teď tahle by mohla být dobrá. Máš ten zápík dobrý? Počkej, vysypal jsi tu starou? Že ona vyletěla. Ne. No jo, vole. Tam to není. Aha. Nepouštěl nikdy takovýhle. Jo. No a kdo má ten dobrý zápík, hoši? Tak. Počkejte, to nachystám knotek. Počkejte. Tady fičí jak cip. Počkej, jak se? To nezapaluji. No. A už to dýmí? No, počkej. Tak, ještě ty si žel? Zrázujeme. Jo, že? Já budu končit, protože mám mě zvuk.
Ne asi, tak zatím kámo. Čus. No. Kosa. A vůbec nejsou podle plánku, ale. Tak to nedáš naopak, bo nebude to. Už je to smrtí. Nevím, co to tam koupuje. Podržení odpalovat, muničák. Počkej, kurva. Za fapku. Zkoušíte? No jasné. Mám zmrzlou ruku. No úplně. Kardy? Dobré. To obecenstvo. Počkej. To chtěl jinčí, bože, to zapadat na prachy, vole. Tak za litr. Smrádek. Jak bomby. A to dobře bouchne jak prasy, že? Poslední. To musí být nejlepší. Zkus, jo. Co? Ještě se dobře dí. Jo, že? By to nechytlo už dřív, ale předtím. A vy neumíte koukat nebo co? Pojď sem. Jsi normální nebo co? Že? Co je?